OK, tak se mnou ne OK, holka, budeš hloupej a budeš tady stát a budeš se mě ptát. Já tady budu začít moc tancovat, budu moc i takhle pokračovat. Mělo by to být něco jako reggae, že vlastně se to z tebe vůbec klepne. Jedná jsem jako, že tady, ale prostě bez nálady. Prostě mám svoje divný sklady, nebo prostě možná taky skladby. Jedu jako drak, prostě jen tak, mohl bych jít i přes barák, jedu na skateboardu prostě jen tak. Jsem asi nejspíš umělej pták. Do prdele, zrovna teďka mi někdo bude volat.